Dobrý den, po týdnu se s přehledem pro FX3.cz opět hlásí Patrik Urban. Minulý týden nám to docela vycházelo, dolar posiloval, měli jsme tady pravda trošku jako retracementy, že v pondělí a ve čtvrtek, nicméně v pátek dolar posílil poměrně razantně a proti většině měnám, vlastně všechny ty páteční svíčky, že jsou poměrně velký. To je důležité proto, protože podle toho, jak uzavře pátek, tak uzavře že týdenní graf. Takže i ten týdenní graf ukazuje, mu naznačuje, že by ten trend k silnějšímu dolaru mohl pokračovat i nadále. Na euro proti dolaru, tak tady je tahle ta vyznačená hladina prostě těch 1,30, no, já tady mám 96, že to už je nakonec jedno, prostě nadále funguje jako support, dalo se to očekávat, myslím si, že pokud dojde k průrazu a zatím všechno nasvědčuje tomu, že k tomu průrazu dojde, tak bychom potom mohli mít za cíl tyhle ty hodnoty na 28,60, posléze možná i těch 27,60. Pravda, můžeme si nakreslit i takovouhle jako nahoru mířící trendovou čáru a ta by mohla fungovat jako support. Vlastně ta je teďko někde kolem prostě 29, nicméně i tak máme prostě 100 bodů jako místa. Takže pokud by došlo k průrazu a uzavření denní svíčky pod pod tím supportem 1.30, tak si myslím, že ten short by za to stál. A nebo využít dalšího růstu, třeba takhle prostě zpátky to maximum bylo 31, tak kdyby jsme se dostali někam aspoň třeba ke 30.80 a tam otevřít short, to by také jako dávalo logiku. Ale rozhodně do shortu zatím tady nevidím žádný důvod pro longy. Pravda, jako tady, že držíme, prostě 3 dny držíme support a ty minima jsou relativně blízko, takže nějaký takový krátkodobější support se tady, tohle je 4-hodinový graf, tak nějaký kratší support se tady jako tvoří, ale na tom denním grafu prostě to vypadá, že prorazíme níž, takže raději do shortu. Sterling je na tom tak podobně, i tady si můžeme nakreslit tuhletu nahoru mířící trendovou čáru. Myslím si, že ta situace je jako hodně podobná, očekával bych, že se dostaneme o trošku níž, někam prostě k 51,50 až 52. Myslím si, že tady bychom mohli prostě vytvořit takové nějaké minimum. Jo. Zatím ani nekonsolidujeme. Zatím prostě středa, čtvrtek, pátek padáme, jsou tady červené svíčky. Když se podíváme na tu předcházející vlnu, vlastně, že tady jsme padali, potom růst a potom zase pád, tak tady si všimněte, že ty retracementy jsou prostě, že tady 160 bodů, jo, tady máme retracement, prostě taky, že 145 bodů, takže my se můžeme velmi snadno dostat někam prostě k 53-50, jako velmi, velmi snadno. Nicméně, kdyby jsme se tam dostali, tak bych raději tam prodal, nežli nakoupil s tím, že se ten trend obrátil. Chtělo by to nějaké prostě další potvrzení obratu trendu. Myslím si, že k tomu, že zatím prostě evidentně nedošlo. Takže taková největší pravděpodobnost, myslím, je pro situaci, že budeme se tady snažit trošku růst, můžeme se dostat prostě k 52, 60, k 53, ale potom bychom se znova jako obrátili a spadli dál. Tak nějaká konsolidace mezi těm 51, 50, možná i 51 a 52, 60. Tak nějak to vidím. Pravda, jako ty klouzavý průměry jsou poměrně daleko. Nicméně takovejhle pád, myslím si, že ještě máme trošku ztrát před sebou. Takže tady raději do shortu. Švýcarský frank prostě rosteme, dokud se nedostaneme k té rezistanci na 95,30, tak bych raději do longu. Taková krátkodobější support, že jo, to jsou ty minimální hodnoty zpátka ze čtvrtka a maximální hodnoty z úterka, které v té úrovni jako korespondují, řekněme, to je nějakých 94,10. No, takže pokud možno do longu tam,
vlastně během pár dní se nám znova překříží ty klouzavé průměry a to by mělo dál jako udržet tu cenu nad těmi klouzavými průměry. A jakmile se dostaneme k té úrovni 95-30, tak tam potom uvidíme, tam ta rezistance by měla být relativně silná a dokážu si jako velmi snadno představit situaci, že se tam dostaneme a potom budeme tady konsolidovat pár dní. A potom se ukáže, jestli prorazíme, uzavřeme nad, tak potom že znova do longu, anebo jestli neprorazíme, spadneme dolů, uzavříme dolů, tak potom bychom zase mohli že do shortu. Nicméně zatím prostě do longu. Japonský jen, tak tady rozhodně do longu. Tady to vypadá tak trošku podobně jako na tom švýcarském franku. Všimněte si, že prorazili jsme nad. Tady máme takový krátkodobější rezistance, která se teď změnila na support. Takže kdyby jsme se vrátili zpátky k té úrovni, to je nějakých 98-20, tak tam si myslím, že ten long by dával smysl a klidně bych měl poměrně jako velký stop loss, protože tahle ta zóna, další support zóna, tak ta by tu cenu měla udržet pod kontrolou. Ale tahle ta zóna 98-20 si myslím, že bude hodně silná. Takže tady prostě dokud se nedostaneme k těm 99-80 nebo prostě 99-80 až 100, tak si myslím, že bychom tam mohli růst, ale tady potom taky si myslím, že by mohlo dojít k nějaké konsolidaci, protože takhle jako důležitá úroveň většinou ji neprorazíme hned na poprvé. Pak, když nedojde třeba k nějaké jako nečekané zprávě nebo k nějaké události. Takže tady bych nějakou konsolidaci očekával. Takže zatím do longu, kdybychom se dostali k té úrovni 100, tak tam můžeme zkusit jako krátkodobější short, ale já bych raději prostě držel ty longy, nežli riskovat ty shorty. Australský dolar, tak ten prostě uzavřel zase naprosto tragicky, když se podíváte i na tom týdenním grafu, tak prostě tady ani nekonsolidujeme, tady prostě, že ten pád neustále pokračuje dál a dál. Mně se na téhle situaci se mi nelíbí to, že ty klouzové průměry jsou tak daleko. Všimněte si, že ten klouzový průměr je 96-20 a my jsme teď na 91-30. No, to je skoro prostě 500 bodů a dokážu si představit, že prostě dojde k jednomu jako velkému pohybu, když jo všechny ty stoplosy budou aktivovaný a vystřelí to tu cenu nahoru. Takže jako s těma stoplosama teď opatrně, nicméně prostě ten trend je dál zjevný. Abych jenom upozornil na to, vlastně všimněte si, že v průběhu týdne jsme vlastně rostli, skoro celý týden. Ne, že by to byl nějaký velký růst, ale prostě máme tady zelený svíčky a teprve v pátek došlo k tomu velkému pádu. To je právě ten důvod, proč se mi nechce prostě nakupovat nebo prodávat, v tomhle případě, že prodávat, že jsme v downtrendu. Proč se mi nechce prodávat jako blízko těch minimálních hodnot, když jsme daleko od těch klouzových průměrů, protože potom velmi často se stane, že prostě otevřete short, i když to vypadá, že prostě ten trh jako bude pokračovat dál k jihu, nicméně prostě nějaká takováhle krátkodobější jako konsolidace nebo ten konsolidační růst s tím, že se potom zase odrazíme od toho klouzového průměru 10, tak jako to se může stát a vlastně tady jsme sice padali, ale potom, že tady nastal růst, tady byl další růst, tady byl další růst, takže dokážu si představit, že spadneme o trošku níž a potom zase budeme pár dní prostě růst, aby jsme se aspoň dostali k těm klouzovým průměrům. Já nemám rád situace, kdy ty klouzové průměry jsou jako moc daleko. Minimálně tohle to byla jako hezká příležitost. Tyhle ty dvě svíčky, ty vypadaly podobně jako minulý týden na tom euru proti japonskému jenu. Tam byly taky dvě takové jako obrácené svíčky. Novozélandský dolar, tak ten vypadá taky jako špatně, ale nevypadá tak špatně jako australský dolar. Všimněte si, že i tady prostě konsolidovali jsme, snažili jsme se růst a potom jsme se spadli. Tady je rozdíl v tom, že v pátek jsme udrželi ty předcházející minima. Takže teďkon pro ten krátkodobý pohyb bude tahle ta úroveň prostě důležitá. Všimněte si, že všechny tyhle ty minima, vlastně už tady, že to je přes týden, tak ty minimální hodnoty jsou poměrně blízko sebe.
Takže zase tady jako, že jo, pakliže máte jako velkou toleranci k risku, tak jako můžeme tady odevřít short s tím, že prostě vsadíme na to, že nedojde k průrazu a dojde potom k růstu. Nicméně prostě já bych do toho longu tady nešel. Jo, jo, nevím, jestli jsem řekl, že otevřeme long, jo, ne short. Jo, tady bych do shortu bych šel, kdyby došlo k situaci, že bychom prorazili a uzavřeli na denním grafu pod touhletou hladinou, protože tenhle ten support po proražení by fungoval jako rezistance. Jo, takže tady prostě raději počkáme, až teprve, jestli dojde k průrazu nebo ne. Kanadský dolar, tak tady je taky taková trošku jako podobná situace. Všimněte si, že jsme se vrátili zpátky k tomu klouzovému průměru 10. Ne, že bychom ho otestovali jako přesně. Škoda, že jsme se nedostali trošku hlouběji, že nedošlo jako k hlubšímu retracementu. Aspoň tady prostě to, že ta minimální hodnota tady korespondovala s maximální hodnotou tady. Nicméně prostě tohle to je ten důvod, proč já jsem tady do toho longu nešel. Ono to sice vypadá jako dobře, jenomže kdybychom vstoupili do longu vlastně takhle blízko těch otevíracích hodnot v pondělí, tak vlastně my bychom teprve v pátek bychom se dostali zpátky na nulu. Takže ono to sice vypadá jako dobře, ale ve skutečnosti, kdybychom nakoupili tady to minimum, tak jako jo, že potom by to vyšlo dobře. Ale jinak tady ten potenciální profit zase nebyl tak velký. Takže já bych doposud, jako myslím si, že longy dávají větší smysl než shorty, nicméně já bych prostě na téhle úrovni nenakoupil. Jo. Teď, kdyby došlo k dalšímu pádu na těch 0,422, tak tam nakoupit, že jo, těch klasických, prostě nakoupíme 20 bodů nad minimem, nebo 10, 15 bodů nad minimem a může být stop loss prostě 20 bodů pod minimem. No, takže máme dohromady prostě 30-40 bodů stop loss, ale přitom, že jo, kdyby došlo k obratu, tak se potom zase můžeme vrátit zpátky z 0,420 až na 0,5 prostě 70. A to už je docela slušný profit. Takže rozhodně do longu, ale do longu trošku níž, ne takhle vysoko. Euro proti sterlingu, tak tady nám to taky vyšlo v tom smyslu, že jsme se dostali k téhle té vyznačené úrovni 85-78, že tam jsme se odrazili, neprobořili jsme ty předcházející maxima, navíc jsme vytvořili nádhernou svíčku, takže tady si myslím, že pokud dojde k průrazu pod to minimum té svíčky, takže jo, první cíl celkem logicky 84-80, prostě že jo, tyhle ty minimální hodnoty, a pokud by došlo k průrazu pod tyhle ty hodnoty, tak potom bychom, že jo, měli za cíl 84-08, ty předcházející minimální hodnoty. Zase, že jo, prostě není potřeba to tady nijak komplikovat. Já jsem tady, myslím, minulý týden říkal, že prostě tady máme, že jo, tuhletu zónu, kde prostě trh byl, že jo, pod tou, konsolidovali jsme pod tou zónou, pak jsme prorazili a teď konsolidujeme nad tou zónou. Takže jsme přesně uprostřed téhleté obrovské zóny 85, 80 až 84, 10. Jo, a proč si komplikovat život s tím, že budeme vstupovat někde prostě na 85? Jo, buď to vstoupíme do shortu blízko maxim, anebo do longu blízko minimálních hodnot. Ale nemusíme to komplikovat tím, že budeme vstupovat někde uprostřed. Takže tady bych prostě raději teď ty shorty. Dokud nedojde k průrazu na denním grafu a uzavření nad 85-80, tak raději do shortu. Ještě jsem chtěl ukázat zlato. Zlato, znova řeknu stejně jako minulý týden, že před dvěma týdny jsem říkal, že dívat se na zlato by se člověk unudil, tak teď si to zlato trošku jako vynahrazuje, teď jsou ty pohyby slušný. A díky tomu, že jsme propadli pod tuhle tu důležitou hodnotu 1334, prostě ta zóna, že plus minus pár dolarů, tak si myslím, že teď dojde k nějakému retracementu, ale těch příkazů k prodeji na 13, kolem 1330 bude zase hodně. Takže já bych do longu bych teďko nešel, protože ten pád je opravdu jako brutální, ale do shortu bych takhle nízko rozhodně nešel. Prostě do toho shortu na těch 1330 ano, ale jinak ne. Ještě jsem chtěl ukázat sterling proti švýcarskému franku. Všimněte si, že vlastně už tady celý týden
se snažíme prorazit tuhle tu hladinu kolem prostě 43-35 a zatím se nepodařilo. Poměrně hodně těch minimálních hodnot je jako blízko sebe. Takže tady já bych šel do shortu, buď to po průrazu pod tyhle ty hodnoty, anebo kdyby došlo k takovému podobnému růstu, kdyby jsme se prostě vrátili k tomu klouzovému průměru 30 a tam prodat a držet prostě ty shorty s tím, že vsadíme na to, že dojde k tomu průrazu. Protože myslím si, že k tomu průrazu dojde, zatím k němu že logicky nedošlo, ale myslím si, že k němu dojde a pokud k němu dojde, tak vlastně tady prostě není technicky nic, co by ten pád zastavilo. Takže pokud k tomu průrazu dojde, tak tady máme prostě 300 bodů, nebo necelých 300 bodů, který můžeme vzít a myslím si, že to vypadá docela slušně. No. Takže rozhodně tady do shortu, ale až teprve buď to po proražení těle těch minimálních hodnot, anebo do shortu o trošku výš. Do shortu na téhle hodnotě to tak nějak nemá logiku. Že jo? Nechcete nikdy prodávat nějakých prostě 30 bodů nad supportem, že jo? To je nesmysl. Jo, chcete buď to prodat, že jo, daleko nad supportem, anebo po proražení supportu. Jo. Takže to je pro tento týden všechno. Přeju vám hodně úspěchů. Mějte se.